Znovu Češka. Po loňském triumfu Markety Vondroušové má i letos tenisový vymlenou českou vítězku. Na trávě v londýnském All England Clubu v sobotu zvládla finále Barbara Krejčíková a k titulu z pařížské Antuky přidala druhý Grand Slamový titul. A teď je v DVTV. Dobrý den a gratuluju k vítězství. Dobrý den a děkuji moc krát za pozvání. Není vůbec záč. Uh... Po finálové výře nad italkou Pauliniovou jste pronesla větu, kterou si myslím, nikdo v Česku neslyšel, ale i bez zvuku je celkem jasné, co jste říkala. Sledujte. <laughs> řekněte mi, co jste říkala. Uh, takový jedno z prostých, nebo řekla bych, že je to, může se to no říct. Jo? Uh, tak jsem řekla, ty vole, já jsem vyhrála Wimbledon. <laughs> Vím přesně, že jsem to řekla. Nevypadá to tak. A není v tom vlastně úplně všechno? Uh, v téhle větě? Určitě, určitě, je. Bylo to vlastně po tom, jak jsem běžela do toho svého boxu a jak jsem tam uh, všechny tak nějak jako položila. <laughs> a ze všeho jsem se objela a, a, užila jsem si jakoby tu, tu, tu vítěznou atmosféru. A potom jsem se vlastně vrátila zpátky na ten kurt a sedla jsem si na tu, na tu židličku a teď jsem se vlastně dívala kolem sebe na ty, na ty lidi a, a na to, jak je tam takový to, to, šum, to šumění, když jako mluví. A vlastně v ten moment jsem to řekla. A jako často si takhle jako pro sebe komentujete situaci, do které se dostanete? Uh, Vnitřně asi jo. Někdy, někdy to vypouštím i ven, hmm. uh, ale... Jsem spíš takový klidnější, klidnější typ, takže tak jako víc to, víc to tak jako spíš nechávám plynout. Mm -hmm. ehm, v té větě, jako kromě toho konstatování jako zjevného faktu, bylo tam i jako překvapení, že jste prostě opravdu vyhrála Wimbledon, protože vlastně, a ta grafika, kterou vám ukážu, ta je čistě wimbledonská, jako mm -hmm. před Wimbledonem, jako mm -hmm. sedm devíti, to znamená 9 proher, sedm výher a na Wimbledonu prostě jako čistá vítězná řada. Bylo tam jako překvapení? Uh, tak bylo to určitě velké překvapení. Já jsem to jako nečekala, myslím si, že to nečekal nikdo. Uh, já jsem předtím vlastně, předtím před tím, před tím se mi nedařilo, nehrála jsem dobře, byla jsem zraněná, potom častokrát nemocná, takže ta sezóna se úplně nevyvíjela tak, jak jsem, tak jak jsem chtěla a uh, bylo to pro mě hodně, těžké hodně, hodně jako těžký, těžký období. A, v jaký moment jako poznáte, že i po, tak, jak se to popsalo, jako, že ta sezona se úplně nevyvíjela nejlépe, jako v jaký moment poznáte, že už je to zpátky? Nebo v jaký moment jste to poznala? Jestli vůbec? Až, až po finále, až po tom, jste se <laughs> No. <laughs> jako více, fakt? Víceméně jo, ne, tak jako... Jak jsem vlastně přijala do toho Vimeronu, tak mi to moc, moc nešlo. Ani na těch trénincích jsem nehrála dobře a, a to by spíš asi řekli potom moji, moji trenéři, co všechno, jsme, co všechno jsme řešili a, a jak jsem byla pořád nespokojená. A uh, myslím si, že bylo strašně důležité, že se mi podařilo vyhrát hnedka ten první zápas, kde jsem hrála vlastně s Kudermetovou, se kterou nemám pozitivní bilanci a se kterou se mi hraje, hrálo vždycky, vždycky těžce. A tam jsem to ubojovala po třech, třech hodinách a potom 15 minutách mm -hmm. 7-5 ve třetím. A, a myslím si, že to byl Takový, takový pro mě jako důležitý vítězství, kdy jsem konečně zvádla, zvádla vyhrát ty koncovky těch setů a zvádla jsem dobře odehrát ty klíčové body toho zápasu a e, myslím si, že to byl takový nějaký jako odrazový odrazovej můstek e, pro ty další vítězství. Takže to bylo to, jako kdy se to vlastně otočilo? Jako nebylo to úplně tak jasný, ale řekla bych, že to byl ten začátek asi, asi toho toho jakoby otočení vlastně, že jsem konečně jakoby z té své hry měla jako dobrý pocit, že jsem, prostě byl, že, jsem to prostě zvládla jako ubojovat. Mimochodem, jak to vypadá, když je Barbara Krejčíková nespokojená před svými trenéry? <těk> <těk> no, já nevím, jestli je to dobrý to publikovat. <těk> <těk> to, je, to, je, na vás. <těk> <těk> tak jsem taková nevrla. <těk> Kvá hodně nevrla, myslím si, že to se mnou mají, mají hodně těžký a, a musím se potom, jakoby potom se i, i často, často omlouvám, že to třeba někde jako přestřelím. Jakože křik? Taky. No, jako ne. fakt, jo? Jo, tak jako, jako jo no, jsem nespokojená, vadí mi to, že mi to nejde a, a chci prostě, aby mi to šlo a dělám prostě úplně všechno, by mi to šlo, no a když mi to nejde, tak pak jsem naštvaná, no. A je to potřeba na někoho prostě jako trošku? Tak jako stydím se za to, nebudu říkat, že ne, ale je prostě potřeba to dostat z toho systému a, a najít v tom prostě ty pozitiva je dál, no. Tak na druhou stranu, jak stydím se za to? Evidentně to je systém, jako který jako i se všemi věcmi, jako které popisujete, prostě funguje, protože tady vedle vás je tahle ta mísa. To ale i tak se za to stydím, protože vlastně ty svý trenéry mám ráda a vím, že kopeme prostě za jeden tým a že oni chtějí, aby se mi dařilo a že to musí být asi nebo musí to být hrozně nepříjemný, když prostě jsem pak na ně jako nebrla a. Jako a jsem... mě s tím asi trošku počítají, ne? Oni vás neznají jako první den. Jo, asi jo, ale i tak se za to stydím. <laughs> <Bych> vás... <laughs> Myslím, že byste neměla. Bylo. V finále nejtěžší zápas v celém turnaji? Byl to jeden z nejtěžších zápasů, ale těch těžkých zápasů jsem tam měla hodně. Ať už to bylo to první kolo, potom jsem vlastně měla těžký to druhý kolo, potom jsem vlastně hrála, myslím si, že to třetí bylo asi trošičku, trošičku lehčí. Mm -hmm. A potom vlastně jsem hrála s Collins, která je výborná hráčka s Ostapenko, která vlastně vyhrála Grand Slam s Rybakinou, která vlastně vyhrála Wimbledon dva roky zpátky, takže Vlastně Takže takhle, to jak to říkáte v řadě, tak to jsou samé... těžký zápas je. a z Paolíny e, taky vlastně, ona teďka, teďka hraje dobře, daří se jí, byla vlastně v Paříži ve finále, teďka vlastně jsem se s ním měla utkat ve Wimbledonu ve finále, e, bylo to, byly to všechno strašně, strašně těžký zápasy a, a musela jsem na nich na všech předvést jakoby ten svůj aktuálně nejlepší tenis, abych je porazila. K tomu finálovému zápasu jste říkala, že jste se Nějakou část toho zápasu pohybovala jako v tranzu? Mm -hmm. To bych potřeboval vysvětlit. Co to znamená? Uh, je to jako. Je to se to těžko jako vysvětluje. Spíš bych, já bych to asi nazvala tak, jako v tranzu, že je prostě člověk jako. Dělá prostě věci instinktivně, dělá je automaticky, nepřemýšlí nad tím, jestli má hrát tam nebo tam, protože vlastně ta doba. Uh, během jakoby té, té výměny je tak krátká, že tam se prostě přemýšlet jako nesmí. Nebo nemělo by. Čím víc pak jako člověk přemýšlí, tím je, tím je, tím je potom jako pomalejší. Je to něco, čemu se říká flow? Uh, jo. Mm -hmm. něco něco asi, jsem nechtěla používat anglický výraz <laughs> já vím, jenom že to trans vlastně jako na, když já jsem to slyšel, tak jsem měl pocit jako, že to má jako negativní konotaci já bych řekla spíš taková jako zóna jako zone. jsem to, já, jakoby, to Spíš tak už to jako, jako, no, spíš tak. myslím si, že tak jsem to i nazvala vlastně v, tě, v tom zápasovém rozhovoru že jsem vlastně se dostala do zóny a že jsem s ní prostě nechtěla odejít mm, vy to umíte se do ní dostat anebo to prostě přijde jako s okolnostmi Přijde to určitě s tím zápasem, ale myslím si, že teďka asi během toho Wimbledonu jsem přišla na to, že se do té zóny jako umím dostat, že mi to chvilku trvá, ale že se jakoby umím, že se dokážu jako vyburcovat a pozbuzovat a, a prostě najít si po pár gemech prostě takový ten správný ten adrenalin a tady toto a, a, a že prostě teď, teď v Wimbledonu se mi dařilo se do ní dostat. Um. Jako mám téměř jako, um, um, Trochu se bojím se vás na to dál ptát, protože já mám pocit, jako aby to nebylo tak, jako, že když o tom budete mluvit, tak to ztratíte. Stát se to může, ale tak to je součástí toho sportu. To je součástí prostě té hry, je to hra. A dá se takhle těžké zápasy, jako třeba jste absolvovala v průběhu Vimledonu, dají se vyhrávat bez toho, abyste v tomhle flow byla? Jako dá se u toho přemýšlet? Těžko, Těžko říct, myslím si, že když člověk u toho přemýšlí, takže je to vítězství jako, jako, jako těžší, že prostě to musí být jako víc, jak už jsem řekla, jako instinktivní. Mm -hmm. to vlastně instinktivní hra a, a moc je to pak jako neřešit. No, je, to, je to těžký, ale je to těžký to neřešit v tom zápase. No jasně. Jak velká část toho vlastně jako je hlava celé té hry? Já si myslím, že obrovská. Já nevím, jestli se to dá úplně jako uh, přesně jako říct, kolik třeba procentuálně. Nevím, je to, je to jako těžký. U každého je to asi jako i jiný. Je to individuální. Ale je to určitě, je to určitě klíčová část. Je něco jako z repertoáru toho, co umíte v tenisu, jako na co se vždycky můžete absolutně spolehnout. Jakože když trochu odejde hlava a nefunguje úplně tak dobře, jak byste chtěla a prostě se nedaří a jako soupeřka je jako hrozně dobrá, tak je něco, co tam jako vždycky zafunguje? Mm. já nevím. Jako z úderů. s <laughs> uh, myslím si, že musí fungovat ta hlava. Že když u mě nefunguje pak ta hlava, takže, takže se mi ten tenis jako rozpadá. <laughs> To znamená, že jako vlastně jako z vašeho repertoáru jako ne nečouhá vlastně jako nevím, super silné podání. Prostě musí být hlava a pak jdou ty ostatní věci. Myslím si, že musí být v té hlavě takový klid a, a taková ta pozitivní energie, taková ta chuť, chuť prostě bojovat, chuť si to tam mít užít, jít, jít, jít tam prostě uh, bojovat o každý míč a že pak s tím jakoby i přichází, přichází ty údery. Myslím si, že u mě je to, že je to hlavně o té, o té pohodě v té hlavě. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a puste si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.